Prostředí a vítám vás u dnešního Věstnic a chceme vás pozvat na rodinného festivalu Festival pro Caven. Bude tam 20. července až 10. srpna. Bude tam Lollipop, já, Kája Bambuláček, Tary, Milaj, Pokáč a Eva Bolešová a další. Tlačí mě Bottas kliše, kručí mi v plném břiše, je tam pícha předsudek a taky trochu Poznate kyše. Barbu Polákovou, tak ahoj, udělím se mu ahoj. Ahoj, moje jméno je Barbara Poláková a chceme vás pozvat na rodinného festival pro Caven. Krásně v Robloxu, Outu Aléně, Bezmíně, Ostravě, Moškova a pak dále. Bude tady já, Tomík Stelec, Tary, Lollipop a pak dále. Třeba pokážeme je. Že většina mých problémů jimi není. Těšíme se na vás, váš Barbara Poláková. Ahoj. Že jsme tady všichni Nazdar, kámoři, já jsem tady a chceme vás pozvat na rodinného Festival pro Cavenu. Festival pro Caven je přímo u letního karnevalu. Bude se konat 20. července až 10. srpna. Bude tam já, Lollipop, Kája Bambuláček, Miraj, Pokáč, Tomík Stelec, Barbara Poláková, Eva Bolešová a spoustu dalších. Jdete si ujít, ahoj! Ahoj, já jsem Eva Bolešová a chceme vás pozvat na rodinného festival pro Cavenu. A koná se 20. července až 10. srpna letního karnevalu. Bude tam Lollipop, Sněh a Barbara Poláková, Tomík Stelec, Miraj, Pokáč, Tary a taky Kája Bambuláček. A jsou skákání do pokány a mnoho další. Tak ahoj. Ahoj, já jsem Kája a já jsem Bambuláček. A chceme vás pozvat na rodinného Festival pro Caven. A to se tam koná Bambuláčky. 20. července až 10. srpna. Potkám já s Bambuláčkem, Lollipop, Pokáča, Miraj a taky Tary, Barbara Poláková, Tomík Stelec a taky Eva Bolešová a další. Tak ahoj. Ahoj. Já jsem Míša a mám panu Klipatovou a chceme vás pozvat na rodinného festival pro Caven. Koná se 20. července a 10. srpna letního karnevalu. Naše holky, protože Lollipop, Starý, Barbara Poláková, Eva Bolešová, Tomík Stelec a Kája Bambuláček a já